Dobrý den, jmenuji se Pavel Zeman, jsem šéfredaktorem internetového hobby portálu Českýkutil.cz. Rád si hraju s názadím a dneska vám představím takovouhle kočičku. Je to pokosová pila firmy Šepa, kterou na český trh dodává firma Garland. V malým testu si ukážem, v čem nám může být užitečná, její slabiny a nebo její přednosti. Typový označení této mašinky je HM100LXU, nevím, co tím chtěl výrobce říct, každopádně není důležité, jak se jmenuje, ale co umí. Je to robustní pokosová pila, někdo říká kapovací, každopádně s ní zakrátíme materiál, který nás napadne, na dřevěný bázi, ať je to plovoucí podlaha, ať je to prkno, fošna, ale stejně tak plast, stejně tak OSB desku, nebo třeba trubky kanalizační plastový. Od běžných pil se liší tím, že takhle krásně snadno, má dlouhý pojezd, 32 cm a vyřeší nám i poměrně široký prkna. Na obě strany si ji můžeme naklonit na 45 stupňů a můžeme si být jistý, že se oba uhly potkají. Musím říct, že jsem si to sám i vyzkoušel, s mašinkou si hraju půl roku, párkrát jsem ji půjčil a všichni s ní byli spokojení. Ukážeme si, co opravdu umí. To, co je dobrý na této mašince, je pomocní stupnice. Jsou samozřejmě všude, jsou standardní na různých mašinkách, ale třeba nejsou dobře vidět nebo jsou zanesený. Tadyhle se můžeme podívat, je dlouhá stupnice na potah, až na 34 cm, ale udávaný proces je 32, což je jasný, pač proto už má nějaký náběh. Pak je tam stupnice na stranu, úhel doleva doprava do 45 stupňů a pak je tam náklon na jednu stranu 45 stupňů. Mezi další užitečný pomocníky patří laser, který je fajn, ale ve venkovním prostředí, když budeme na plném sluníčku, nám fakt úplně nepomůže, takže obyčejná tužka čárkou asi zvítězí. A pak odsávání, kde si přepneme a máme dílnu nebo montáž bez prachu. Test pokosový pily Šepa jsme přežili, prsty máme jich stejně jako na začátku, hlava je plná pilin a můžeme si ukázat, co jsme si vlastně vyzkoušeli. Krásně jsme si řízli dubovou parketu, tvrdý materiál, není s ním problém, stejně tak bez otřepu novodurovou trubku kanalizační nebo odpadní. Tady jsme si ukázali na MDF-ce vlastně lištu profilovou ke stěně, co nás trápí, tam si s úhlem můžeme udělat přesně, co ta na mašince se nastaví, tak mašinka poslouchá a tadyhle vlastně silnější smrkový hranolek, úhel tak i v obou směrech, v obou osách. Takže mašinka funguje a když bych ji po testu nemusel vrátit, vůbec se neurazím. Mějte se hezky a kutění zdar.